Roots na pot je da sam sha ande očtuni. Tak jsem tady opět a mám tady připravené karty, jak nahoře, tak dole. Anděl strážný. Princip nahoře znamení z hůry. Princip dole, muž čelící strachu. Syntéza, ústup stranou a výsledek anděl strážný. Já bych řekl, že tady vlastně na té kartě není tak úplně co vysvětlovat. Přijde mi, že ten nadcházející týden je pod ochranou. Ano. Princip dole je muž čelící strachu, tedy hledáme v sobě odvahu. A součástí té odvahy je ústup stranou, tedy nejdu dělat něco. Nevměšuju se do něčeho. Já vlastně ustupuju stranou, aby mohlo přijít to správné řešení. Já ho nevymýšlím, anebo pokud jsem ho vymyslel, tak ho nerealizuju já sám. Ustupuju stranou, aby se věci mohly dít. Nevolím nátlak. Prosazování. Jenom ustupuju stranou. Udělám tím víc. Tak vytáhnu druhou. Byl by to hezký si tu kartu nechat jako na celý týden. Ale jdeme čelit strachu. Co dál nám karty vyjeví? Mikrokosmos. Až se mi úplně prohla v ruce, skoro jsem měl pocit, že se ohne a zlomí se. Mikrokosmos. Vesmír v tobě, princip nahoře. Ty jako mikrokosmos, princip dole. Podstata bytí jako syntéza, mikrokosmos jako výsledek. Jestliže znamení přichází z hůry, jestliže anděl strážný je výsledek, tak to se odráží i ve mně. Vybavuje se mi scéna z filmu Paul, kdy Paul, mimozemšťan, léčí oko dívky a říká jí oko za oko a její nemoc stáhne do svého oka a ve svém oku tu nemoc transformuje a ona se rozpustí. Vidím znamení, ustupuji stranou, znamení vstupuje do mého mikrokosmu, víme, že tam je něco zlomeného a zřejmě se něco uvnitř mě ozdraví. Přesto třetí karta Konzilium. Možná budu potřebovat. Léčitele. Doktora. Nebo poradu. Co když dostanu znamení, abych si někam zašel, něco udělal. Budu ho ignorovat? Nebo si ho vyložím jinak, ještě mě napadá? Princip nahoře dohled učitele. Princip dole vzpomínky na pravěk, zvědavost jako syntéza, konzilium jako výsledek.
Chodí mi, kolik vnitřního klidu mi dá, když nade mnou někdo bdí. Když nade mnou má někdo ochranou ruku. Tentokrát, čekal jsem si, co mi přijde, bych ještě vytáhnul jednu kartu, ale z jiného balíčku. Aby se nám vyjevilo, o čem to vlastně tady ty informace jsou, jako co nám vlastně jako přišli říct. Stáhněte se do ústraní. Ústup stranou. Stáhněte se do ústraní. Stáhněte se do svého mikrokosmu. Vzpomínejte na své mládí. Stáhněte se do ústraní. Mně přijde, že si to máme přečíst. Omrzel vás život a cítíte se duševně unaveni? Jste stále utaháni, i když dlouho odpočíváte? Při jaké příležitosti ve svém životě říkáte dokola mám toho dost a myslíte to doopravdy? Toto fyzické vyčerpání je přímým důsledkem přetěžování vašeho těla i mozku a toho, že nejste při svém boji se světem dost spojeni se svým vyšším já. Posláním vaší duše je vystoupit z oné disharmonie, stáhnout se do ticha a věnovat se meditaci. Jen tak zůstanete ve spojení se svým vyšším já. Bojujte s touhou vašeho ega svést vás z tiché a klidné cesty ke spojení s vaší božskou podstatou. Oddělte se od psychického znečištění tohoto světa, stáhněte se do ústraní a buďte se svým duchem. Zeptejte se sami sebe, kolik času chcete do toho investovat a pozorně naslouchejte odpovědi. Odhalí, do jaké míry se chcete uzdravit. Čím více času v klidu strávíte, tím více energie znovu nabudete. Mně to sedí. Já to tak mám. Nevím, jak vy. Mě překvapuje stále ta velikost jako únavy. Vzhledem k tomu, že nic nedělám. A říkám si, to vypadá jako kdybych se pořád přetěžoval, ale vlastně nevím čím. A ta karta to přesně pomenovala, víte. Já musím říct, že osobně jsem šáhl jako poho opono oponou. Že jste to už viděli v Šarazu Rajahantem. Vlastně už nevím, jestli měsíc, tak nějak, vlastně jedu pořád dokola. Omlouvám se za vše, co se děje, prosím, odpust mi. A mám to, že se vlastně jako dostávám do té meditace tím, že vlastně odstraňuju ten odpad těch myšlenek, který tam je.
A že ho tam je. Čekám si, co mi ještě přijde, ale asi to je všechno. No, mně přijde, že jo, že je to všechno. Prostě se máme stáhnout do ústraní. Co chcete slyšet? Jak jinak o tom mám jako mluvit? Jo, že ústup stranou. OK, tak to budu respektovat. OK. Nebudu nikoho uhánět. Počkám si na správnou energii chvíli. No ne. Možná byste mi mohli tentokrát napsat do komentáře. Něco smysluplnějšího ve smyslu, jak to s tím stáhnutím se do ústraní máte. Ještě s váma můžu sdílet jednu věc. Říkal jsem si, nevím, jestli to je tím, že se blížím konec roku, ale spíš mám pocit, že ne. Přijde mi, že spíš ten konec roku jako k tomu příhodnej, ale normálně mě napadlo, že je docela pravděpodobný, že prosinec bude můj měsíc poslední na YouTube. A to skoro zní, jako když tím vyhrožuju, jako, ale já vlastně to jako pozoruju. A členové jakoby v členské sekci ubývají, což o to je v pořádku. A noví odběratelé nepřibývají a je to logické. To by člověk musel publikovat videa každý den. A já jenom si říkám, s čím chci vykročit jako do nového života. Jsem proto vděčný za to, že jsem stihnul vytvořit ten Endralon. Že to může být taková jako vlastně pěkná tečka za tím vším. Uvidím, nechám si to ještě přijít. Ustoupím stranou, budu meditovat, třeba mi to přijde ještě jinak, jo. Ale mám takovej pocit, že to teď takhle potřebuju mít, abych mohl v klidu udělat ty další kroky a otevřít novou životní kapitolu. Je možný, že se v prosinci neuvidíme v žádném novém Teoravajenu. Možná, že se v něm neuvidíme do té doby, než budu v novém místě. A pokud to tak bude, tak ústup stranou může být právě to poselství, které jste měli slyšet. Že je to vlastně způsob, jakým jít v tom mezidobí. Já nevím, jestli se ještě něco otevře. Nevím. Nemám nejmenší tušení. A je to dobře. Jakože je to vlastně dobrodružství. Tak kdyby to bylo naposledy, tak vám moc krát děkuju za vaši podporu. A moc si toho vážím. Hodně mi to pomohlo. A popřeju vám klidné vánoční svátky. Šťastný nový rok. A ať se vám otevře, co má. Mějte se krásně a třeba někdy ve Hvězdném Avalonu. Znovu naviděnou.
Zajade. Vroucno poty daje se jám šá, Endralon širimi, Juanna chahvajr daje se jám nahor rakarhi. Pakadží nahora trh, pakadží jašmenkila trchahvajr, Latvíra, Namik, Eihara, Mevi Endralon. Pakadží jašahazá trh, Endraloni mahan týršt, pak košunka je mahvír oxikajan, rahmin mohvír songi ahvajr. Majkun lát, majkuc muklí lát, majku lamin lát, ahu nios lát, kaška moreni lát, a karje lát, ahvajr balankere ošište. Štero láte ahvajrejši. Endralon, rokvíl, Ahvajriši daje seam. Štéri kačmi, štéri hanze hanze, štéri henlohen. Kento sule, rexoromun, jaksabajlontos, havaranti, karaman, slovenoren, horiontos, hašamanarv, ahvaj, aeškir. Pak endraloni regaj hente. Vroucno potir, daje seam šáv.